Běžné první místo pro Lancii Obrovskou s Terezou Sixtovou. Dvojice dokončila v čase 61,4 sekundy. Pretty Boy ECV Marek Zeman, to je dvojice, která reprezentuje jezdecký klub Libertas Ústí nad Labem. Je to pátá dvojice na startovní listině. Pretty Boy je Valach rozený v roce 2008, plemene český teplokrevník, po rock'n'roll z matky po Famira. Z matky po Libertus. Majitelem tohoto koně je zároveň jezdec, pan Marek Zeman. Chyby, která připisuje 4 trestné body na konto dvojce Pretty Boy a Marek Zeman. Jejich čas byl 71,25 sekundy. Nyní bude startovat